Takže čau lidi, tady je Maty, dneska jsem tady bez Roberta, ale dneska si zahrajeme Brawl Stars a teď je tady update, jsou tady ty boxy a prostě už nejsou týry a budou tady tyhle nové boxy. A jestli jste si ještě nevyzvedli, tady já jsem měl 2 free mega boxy, tak si ty boxy scary, tak se je vyzvedněte určitě. A pokud se vám tohle video bude líbit, dejte tady like, odběr, sdílejte to kamarádům nebo kámoškám. Můžeme jít na to. Já chci vypušovat toho Pengana, aspoň rank 30. Tak můžeme jít na to. Dneska vytvořím klub, takže vám to napíšu do popisku, jak se jmenuje ten klub a můžete se do něj napojit, jestli chcete. A když se napojíte, tak napište, jestli jste z YouTube nebo prostě jste se tam napojili, víte, jen tak, že jsme to prohlídli. Tak jo. Máme tady Prima, který chce teammatit. Já samozřejmě nechci teammatit, kámo. Edgar. Já neumím mluvit, fakt ne lidi. Edgar je hrozný. Kdokoliv hraje kamu s Edgarem, tak prostě neumí hrát Brawl Stars. To říkám Edgar, no. Klasický Edgar. První hra se bohužel nepovedla. Musíme si dát další hru. A ten Neymar, to říkám, ten Edgar mě fakt štve, kámo. Edgar, doslova vůbec no skill, kámo, týpek, co snad ví každý, kámo, týpci ho hrajou. Prostě, kdo nenávidí Edgara taky, tak to napište do komentáře, nebo dejte pod tohle video like. Mortis. Tak, tady vezmu čestu, když na mě ten Mortis nepůjde. Ježíš Crow, buďte hodný, tak, sakra, ne, jen sem jde. Dobré, tamhle je Bibi. Oh shit, kámo, Nany je silná. Kámo. Tady bude někdo v keři. Rico. Kenji. Tady Kenji ne a Rico. Teď se z toho snad nevyvážím. Teď je tady Bibi, která chce zabít toho Crowa. Já se neumím trefit, já vím. Nemusíte mi to psát do komentáře. Ne, Rico. GG. To je asi GG pro mě lidi. Sorry, že když tak nebudu mluvit, já se totiž soustředím na tu hru, protože já ten tier chci fakt pušnout. Tak to jsem pokazil. Tady je ta Nany. Tak to je blbý. Já jdu sem, místo tý Bibi. Ne. Sakra. Kámo. Aspoň 5+. Aspoň +5, no. Aspoň, že tak. Mimochodem dneska možná natočím i Fonko. Jestli chcete natočit i Fonko, tak já vám to přetočím. Ale tady, aha, no. Doufám, že tady nikdo není. Že tady kempí, aby mě pak zabil jako buz. Týpek se nachytal.
Neházej po mě ty diamanty. Cipni. Cipni. Dobře ti tak Edgare. Já vím, Fang taky není moc no skill, ale aspoň Fang aspoň může, nebo jak to říct, že Edgar vlastně je strašně no skill, Fang je taky nějak no skill, ale Fang je tak jakože míň. Bohužel jsem zase chcípnul. To je u mě klasika lidi. Klasika. Jinak dneska v jednu asi nebudu natáčet. Jenom tady vám točím video z Brawl Stars, že když je tam i ten update, jestli jste si ho nestáhli, tak si určitě stáhněte. Jakože možná se to vyplatí, ty týry mohly nechat, ale OK no. Tak jo. Jsem si myslel, že už tam tady někdo bude, že tady je jen tak free. Kámo, ta Penny má ten range, k tomu bude mít ještě tu novou hyperchargeku, kámo. Na koho byste chtěli minulou na koho byste chtěli hyperchargeku? Napište mi to určitě do komentářů. Já vám na to když tak dám srdíčko. A tady je asi pro mě konec. Tady je pro mě konec, lidičky. Lana, vypadni. Ne. Ale, bum. Aha, to byl blbý nápad. To byl hodně blbý nápad. Ještě tady k tomu Lily. GG lidi. Tak to jsem hodně pokazil. Jakože hodně pokazil. A máme ty 28. To je dobré. Aspoň jsme se vylepšili. To je dobrý. Mimochodem, co říkáte na to, jak vyhrál Rodri včera zlatý míč? Podle mě to je zase kámo krádež, prostě, protože ten míč je zasloužil prostě Vinicius. Co udělal Rodri? Vyhrál euro, měl dobrý euro, no. Napište, co si o tom myslíte vy do komentáře. Dead. Kolte, na to si hraješ? Aha, spíš na to si hraju já, vy? Já jsem se hodně přeplasil. Já jsem se hodně tak jo. No, máme tady mety, které jsou proti nám, tak to asi nebude až tak těžký. Tady v tom keři vím, že Kenji. A chtěl by to se dostat pryč toho boua, protože ten bou je strašně silný. Tady je ten Kenji.
Kámo, chtěl by to aspoň jednu power cubeku. Nebo jeden kill. Já na dálku nemám damage. Kámo, budu asi muset kempit. No to ne. Má hypercharge. To jsem neměl šanci lidi, ale aspoň jsem se dostal do dvojky. Ne, já jsem šel do oba. Super. Super. Dá nám to nějaký ty? Jo. Starbrok. Rare. A už jsme blízko od týru 30. Tak jo. Máme tady zase mythic. Ty bugo, já jsem tak blbej. Kámo, to není možný, jak já jsem blbej. To mě to nebaví, tak? Tak jo. Tady si vezme tuhle častu. Hnusný Edgar. Nebudu teammatet. Skoč. Víte co? Budeme dělat, že teammatíme, ale tak ho zradíme, ok? Zradíme ho pak. Dobře, poslední dva hráče a já ho můžu zabít. Nevím, jestli to mám udělat nebo ne. Kámo, já jsem to nestihl udělat. No jo, no, měl jsem to udělat dřív. Aspoň jsem přežil díl. Nevadí, já tak teammate to znám. Možná, ale tak to podrazíme. Nevšimnul jsem si, jestli tam byl Edgar, ale asi jo. Tady je pěna. Kámo, zas Miko. Miko je taky nejhorší. Ten se vyhne tvým střelám, koukej. Když seš blízko. Si myslím o pičáku. Skoč sem. Primo. Bum. Tak.
je Primož. Mám na něj jít nebo ne? Radši ne. A nebo jo? Nebo jo? I don't know. Pojď teammate. Budem teammatit, ne? Akorát, že vůbec. Haha. Kámo, to jak jsem zahrál. Sakra, mám. Kdybych měl přebytu, tak ho mám. Tak. A poslední. A máme rank 30. Tak jo, jsou tady 3 Edgarové. A jeden Kid. To je hodně blbý. Oba jsou samozřejmě silný, takže musíme to zase nějak podobně zahrát, že teammatit, ale zradit. Ale jenom power cube, no, tady jsou, že jo. Nic lepšího neexistuje. Než 2 Edgarové. A víc. No, tamhle je Kid. To je moc hezké teda. Ten Edgar je hloupý, kámo. Ne. Já jsem zkoušel, jestli tam je ten Kenji nebo ne. A přidá nám to něco, yes. Teďkom poslední hru a máme to, poslední. Jsou tady zase 3 Edgarové. Kámo. A Emska, kámo, taky úplně na nic. Jestli mi to sem stříkne. Ne. Ty hnus. Co máš kapr? Kámo. Ty kapr mě zabil. Představte si to, že kapr mě zabil. Ne, už mě to nebaví. Je tady... Kámo, zase 2 Edgarové. A zase, kámo... Děda. Ty hnus... To nebaví. Ne. Cípni ty, zelenáči hnusnej. Co hubu máš jak? Řezník. Vypadně. Normálně jsem se jí lek s tím emotem. Lidi, mě už to fakt vůbec nebaví. A už to chci mít hotový. Jo, budem teammatit, ne? Team. Pojď sem. Pojď sem, ti říkám. Ty tlustěchu hnusnej. Pojď sem. Až bude mít míň.
tak GG, no. Byl close. Já jsem doslova uvězněný, já nemám šanci. GG. Prosím, Leo, ne. Dobrý, jsem třetí, myslím. Yes. Kámo, poslední hru, sakra, to jsem nechtěl. Potřebuji start drop epic, mythic. Sakra. Tak jo, hele. Poslední hra, když dáme top 3 nebo něco, tak máme tier 30, takže já si teď budu jakože kempit, já to chci udělat, jsou tady 2 Edgarové. Jedu má legendary dokonce, aha, tak já budu kempit lidičky, sorry, ale já už ten tier fakt chci, protože mě to fakt nebaví. A nevím, jestli tady někdo je. Sorry, že zívám, já jsem unavený, já jsem spal kámo v 5 hodin ráno. Vezmu si nějaký power cubky, ať nejsem tak slabý. Hack to it. Pojď, musíme se dostat do top 3. Ne! Zabijte někoho! Nebo mi nepomohlo. Sakra! Snad mi to dá nějaký pohárky. Yes! Je to tam! Konečně. Takže lidi, já se můžu s váma rozloučit. Tak já tady udělám. Takže tohle pro tohle video bude všechno. Já se s váma zloučím a pozdravujte rodinu, dejte odběr, jestli se vám tohle video líbilo, sdílejte to kámošům nebo kámoškám. A zatím čau. Sakra. Já jsem blbeček. Dobrý, tak já utratím další coiny. Aha. Dobrý, já jsem to napsal blbě. Dobrý, tak klub utvořím zítra a tohle by bylo pro tohle video všechno. Díky za hledování. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte tady like, dejte odběr, sdílejte kámošům nebo kámoškám, pozdravujte rodinu a zatím čau.